To jde piču, Gitla má 3-1, vole. Nemám manu furt, vole. Co dělá ten Warwick? Tak vypadni, more! To je čurák, ale já bych ji chytnul kvečkem, tak kde jsou ty creepy, ale prostě, to je debil, vole. To je čurák, prostě to je zmrt skurvenej teplej, vole. Co dělá ten Brainer, já to chci vidět, kámo. Warwick mi třeba ještě víc může vyžrat XP, vole. Na bris, než dostanu, vole, snipe jako od Forogena, vole. I will report you all, noob team. Může napsat takový zmrt jenom. Dobrý, vole, ten damage od Caitlyn. Ty pičo, jestli nepřestane s tím damagem, vole. Pičo. Každý feedline. Ty zmrti malý, vole. Ty ať si jdou ty pičo, táhnu a pískoviště, takový kokoti. No prostě dám z toho na ten Warwick tam campy. Prostě začnu na permanent trindu. Ty krávo, a budu chodit prostě jenom s ultinou na ty adekery. Prostě 100% AP ulti na zdár, vole. Ještě budu v týmu Zileana, vole. Mě resnou a půjdu znova, vole. Ty pičo, řekni mi, jak Garen může feedovat Dariuse, řekni mi to! Však tím kvečkem dojdeš do Mordoru a on prostě feedí. Co dělá ten Warwick? Čul kolem Warwicka typek prošel, viď? Já piči, vole. Ach ne, tak jsem myslel už. Pěkně Warwick, pěkně. Chtěl jsem ti poděkovat, Warwick. A pěkně promyšlená akce. Takovou akci jsem viděl naposledy v bronzu 5. Kartuš, který backpedaluje až do Afriky. To nezabijem, ty pičo! Lol pro. Nemám z toho ani asist. Riot. Dám všem tsunami, viď? Nemám asist. Fokus na sus, pojďte. Fokus na sus, co je, vole, hoši? Však fokus na sus. Triku, tak se fokusuje tank první. Co děláš? Garen, čumek ho feedne, ten ho ještě zabije. Pičo, jak může jít týc Garenovi? Tu my nic neděláme, nic se nepušuje, všichni se mátí jen na topu, vole. Pičo, on to nezabije. Ty pičo. Já to flashu, dám tsunami a double kill, čum. On dává rekal. Kypniku! No, dělej. Jdi tam, dělej. No, co je, vole? Nemám manu. Větší level za supporta jak Garen, vole. Garen někoho zabil. Gifrik 1 v5, neúspěšný. Čelo, to zabije! Víš, co uděláš, Garen? Vyjebaná píčo. Garen, jak čurák. Kartušská mrtko. Ty kundo skurvená. Ty prostě nedáš ulti, když máš 400 HP. Takže já musím zabít sám za námi, jo? Díky. Play good job, napíše Kartuš, co nedal kvadrakil na ultinu. Asi myslel, ale. No, Warwicku, nedávej rekal, tak to není potřeba. Proč dávat rekal se 100 HP, to jak nebyl, ne? Někdo může feedit se za Garena. Alo, další kill pro Dariuse. První ten na Dariuse, Warlock, ale bude nás tady tahat. Caitlyn z 28 HP utíká Gifriko úspěšně. Ty piče, za to může náš Garen. Určitě bych stavil statek shift na Garena. Ty smrde, jdi to prodat! Čum, 5 creepů Tavru. Víš kolik jich trefil? 1. Zdar Warwicku. Dík za golemy, že mi nehetuješ, no, to jsem rád. Co ten Garen jako dělá, vole? Jdem na Dariuse, se si nezal teleport, sorry, musím doběhnout. Pěkně Kartuš, pěkně, feedni to, pojď, umři. Jo, přesně tak. Jo, tak, přesně, ano, takhle jsem to myslel. Darius to nic nezal, to je v pohodě. Nevadí, Darius je zabil. This team, good job, píše Cripple, co má. Cože má? 2-9, paráda! Daj ho varnout draka, no, tak on tam není. Koukám, zase 4 na botu. Zase gay party, taky. Prej Warwick nemá problém s Tavrem. Prej fokus na sus jako první. Teď jdeme na to. Caitlyn není problém. Pojď, Garene, pojď ukaž nějaké kvality z bronzu. Tak já tady dám 5 vardokeře, aby to viděli, že tam šli enemy. Kurva, Darius. Zároveň umřete. To je nepříjemný pocit, když Warwick v teamfightu nic neudělá. Musíš hrát rumové, víš, jak to nejde. Nebudu rozčilovat. Kdyby někdo feedil, tak by se rozčiloval. Kartuš 2-9 na midu je ještě dobrý skóre. 2-10, posunu. Ale jako kdyby byl Garen těžký, kdyby Garen nebyl tak těžký, neby se taky rozčiloval 3-6 na topu. S botama postavenýma. Ještě, že Warwick staví Runan Hurricane. Vlastně radost. To si postavíme. Máme Nosuse, to chce Mikael Crucible. Wow, Kartuš přežil, co se děje. Kvalitní flash od kvalitního polského Dariuse. Když dožen tu Caitlyn, ty kretáne posranej. On ho nedá. On ho nedal. Já dám 1v na Dariuse. Na 63 HP on ho nedá. Bylo to asi 630, ale Garen ho nedal. Takže Garen ho nedal, jo. Takže Garene, jak nejsnáj podlužský, Kartuš do toho pěkně vlítnul. Jak kdyby to dávalo zdarma RPčka. A pojďte, nebudem defovat na topu, ne hoši. Asi Dariuse dám sám.
Sami na cestu a jdeme, pojď, nemusí být Vardy, drž. Ty si vůbec nevěděl, to jde Barona s mým 11. levelem, jo? Kdo tam pingoval? No asi, počkej, signál tu karetu, Tak tam to Barona. nastačil Barona se svým 12. levelem. Ale Tsunami na Barona moc nepůsobí. Čum, ten dostane execute, ten Garen. Ale má ho Garen, to nevyhraje teamfight. Just Law, Umat, Píčo. Už mám Mikael Kruci, už jsem už dispel stun od Luxky. Na Barona, viď? Už ho má jenom já Giflik. A Warwick. Warwick se nepočítá, ten mi zavěje na cestu. Ty kámo, viděl jsi ten flash? Ty kámo, člověk tam rozjebal. Na 11 boty, letí až do nebe. Ne, mě nepřitáhneš, pozor, pomoc. Pomoc. Víte, co se dneska budu koukat? Na Policejní akademie. Pohyb. Daj, hoši, daj, co je Tsunami, tohle. Díky. Ne. Co to bylo, kurva? Report Darius dal Míka. Tak, víte, co jsme udělali s Baronem? Tak dostali ace na midu. Kartuš zarovnává. Progen score 4-12. No, nasus na midu, ten fokus. Kurva, Caitlyn Hazard. Ty vole, tady si dostal 500, vole. Tak se si dali tak flash. No, tak co? Pěkný byl. Ty vole, ten bere. Normálně z něj jde strach z toho Kartuše. Warwick, Tsunami! To jsi mi nedal. Umat! A zabil jsem na suse. Co je Warwick, vole, běžím, zabiju si na cestu. Ne, Garen to vymyslel zase. A Kartuš tam jde taky. Kartuš taky vymýšlí nějaký taktiky divě, jenom jak vypadá. Čurák, ne asi, já to mám bránit sám. To není možný, to jsou hacky exploit, report. Ček, pohoda, já mám 5-4-30, ale prohrajem. Víš, že mám víc goldů jako náš Garen. Napsal jsem mu, nice score, Kartuš, and I wanna play with you again. Feeding. Do komentářů 7-17 čuráků. Report nasus dal mi slow. V popisu Umat slow. Kdo ještě feedil? Garen. Intendovaný feeding. Popis Umat Garen.